Ahoj dámy a pánové, tak vás zase všechny vítám u pokračování na Tionoren, máme tady mise 6 Infestation. Ty vole, takový velcí hovada, ty vole, máme tady dvoumetrový prasata, plus to chytají zatím nemáme, ale věřím tomu, že se tady objevijou. A něco jsme získali, takže se podíváme, co to tady je, já nevím, Fire Starter, nebo co to tam je, takže já si to vezmu. Škoda, že to není, ty vole, český, nebo aspoň kdyby tady ty hry byly s českýma titulkama, to by pro mě bylo taky dobrý. Ale všechno skoro anglicky, nevadí, já se snažím prostě, když stahuji, stáhnout hru aspoň s titulkama, nebo s českým dubbingem, ale když to tam prostě není, tak to tam není. Ale tak, jako něco anglicky rozumím, jak už jsem říkal od začátku, ale 100% nebo spíš 90% neumím anglicky, tak. A tak jako zatím jsem žádný problém neměl, když jsem hrával nějakou tu hru. Zatím jsem, dá se říct, všechno zvládl. To je jednoduchý, každý člověk prostě si to zjistí sám, pokliká klávesnicu, myš a pak to zjistí. A to proč, já si vezmu radši kulomet, já nepotřebuju tady mít ten jeblej krompáč, ale co to teďka bylo, šperhák, vůhák, nebo já teď nevím. Pěkný paráda, my jim dáváme co proto. Střílej, střílej, střílej. A jak tady činám tím víc a víc, dívejte se na to, vůbec se mi nelíbí to prase dvoumetrový, teďka tady za náma běhalo. Jo, a my potřebujeme tady zbraně a my tady nic nemáme, tyjo. A já už mám tady skoro půlku života v prdeli. Jajajaj, teď už tady něco máme, dělej. Já jsem si zmáčkl mezerník, takže tady máme bomb, triát, nebo co to tam bylo. Tak to si 100% vezmu. Ježíš, co to mám zmáčknout, to se mi tady ukázalo, že mám něco zmáčknout. A jo, tady jsme něco získali. Pěkný, ale života máme málo, takže já se pokusím vzít nějaký ten život, hlavy, amo, nevím, amo, to vím, že jsou náboje. No, tak kamarádi, to za mnou teďka poběží. Wow, paráda, s takovým malým životem jsem to zvládl, já jsem to vůbec nečekal, ale já se pomalinku s váma loučím, pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec za komentář, potěší také, mějte se pěkně a příště u dalšího videa, ahoj.